Ale to je, víš co, to je přesně to, ona je na návštěvě a dovolí si šánu na cizí, to je to samé, kdyby nedej bože měl být u vás na návštěvě a začít ti prohrabávat věci, co to je za drzost. Teď to dělají degeši. Ukazovat si stopy. Dělala room tu, Robe tě vyhodí z baráku a bude tam bydlet ona, Já si úplně se půjde bydlet místo mě, víš co? no ano, prostě fakt lidi, jako já si myslím, že bude někde i záznam Adély, kde Adéla tohle vytahovala jako upřímně srdce na, jako ruku na srdce, že tohle bych fakt v životě neudělal, aby šel k někomu na stream a vzal, hele, ona tu má tady to a začal to takhle ukazovat do piči, co to je. Nebo já mám bordel, jo, koukejte na to. Pračku prostě, jo. Prášky, uklízecí prostředky, oblečení, všechno. Jo, prostě, jako, mám tady bordel. Já se za to nestydím. Šmejdiničko, šmejdění, asi doma je v tom, jak se tomu říká do piči, prostřeno, prostřeno, no, šmejdiničko, šmejdění. No, ale to nevadí. Michale? No. Ty špehuješ. Ne, já Pojď jsem jenom se nevím. vyjádřit k tomu, z jakého důvodu jsme si Adélu vzali k sobě, nebo jako Proč si tam co a jak. nenechává lidi? Andrejka nenechává Adelu u sebe z toho důvodu, protože Andrejku špiní a pomlouvá. Místo toho, aby byla vděčná, tak ji tu špiní a pomlouvá a uráží. A Ano, ještě jí ano. hrabe ve věcech. A kvůli ní nemají žádný soukromí, kdy ona vyhodila jejich adresu veřejně a chodí jim tam lidi fotit barák. No, Já ji nevyhodím okamžitě, to je, kterou já Adélu jsme si nezvládnu. vzali k sobě proto, protože my jsme se s ní třeba 14 dní psali v kuse. Ona nám posílala veškeré zprávy, co jí píše Pepa, ukázala nám fotky, prostě ukazovala nám prostě, jak jí vyhrožuje skrz nějaký věci, že zveřejní, že za to chce prachy a takovéhle věci prostě. Šikanovali jí prostě, viděli jsme streamy, kdy prostě seděla vedle něj a prosila ho, aby prostě už o ní takhle nemluvil a tak. A kvůli tenhle tomu prostě jsme si k sobě vzali. Tak a ti vyhodí manžel, ten to taky nezvládne jí Ne, vyhodit. On jí já taky dá nevyhazuju čas věci. prostě. On jí taky dá Já čas jí na nevyhodím to, ani věci a ani aby prostě se hodila dokupy. má šanci prostě jít, Má na to najít si dva nějaký dny. byt. Když si třeba k někomu půjde a nebude mít si kam dát věci, já nemám problém ty věci tady nechat Počkej, já prostě, nemůžu, aby šel na streamu vidět malej. aby prostě o ní nepřišla tak. Jsem schopný ještě pro ty věci k Pepovi dojet a nějakým způsobem to s ní vyřešit prostě, aby dostala tu televizi, ty šminky a Ještě takovéhle věci říkala, prostě. že by. Teď vám zaplatila 10 tisíc. Ne, Já takže jim jího se pozor, nenechám vůbec. pozor, 10 tisíc, jo. To je hodně málo. Ona nám nedala ani korunu, Ne, že ani, 10 tisíc za psa. jo takhle, Nebo ne. co? Ne, Nevím, co tam bylo. pí vám zaplatila 10 tisíc, jakože tady asi bydlí, nebo já nevím. Ale nám nedala ani korunu, ani korun za stěhování prostě. Jezdili jsme s ní po nákupech, jak prostě potřebovala, tak jsme s ní prostě zajeli, že jo. Já nemám moc času, já jsem prostě Kde je furt teď? v Nade mnou. práci. Jo, takže nemám úplně tolik času, abych prostě se věnoval ještě jí. Já jsem rád, že se věnuju tady dětem a Andy prostě. A v životě jsem po ní nechtěl ani korunu za jídlo, ani korunu za naftu prostě, že všech těch... Jo, do svého auta si tankovala. Do svého, ano, do svého auta, do svého to jsem auta jí si řekl na rovinu, že do jejího auta tankovala. tankovat nebudu. Pět cest, co jsme jeli z Ústí, tak z Markvartis do Ústí, já nevím, to je zhruba 40 kilometrů, krát dva, takže 80 kilometrů. Jedna cesta pro věci, byl jsem tam pětkrát. Tak si spočítejte Dejte jí zhruba, kolik vaniliku, stála když ta musí nafta postarat prostě. sama její 30 let. Jo, a Jo, nechtěli jsme ani za dostala dva jídlo, dny. ani za Dva dny. naftu, za Co je nic. dneska? Středa? Středa, no. No, takže v Ale pátek. pozor, máš tam malýho zlato, kdyby náhodou. Takže v pátek večer nebo v sobotu ráno už tady prostě nebude. Jo, takhle vypadá zanedbaný dítě, jo, mimochodem. Prosím To jsem pěkně, jí jo. pán, nedělej to. Skoč hrát, prosím tě, je to. Dáma do postýlky, no. Ukecá vás, neukecá. Já jsem rozhodla prostě, že Když mě. vypadne za 2 dny, tak prostě ji vyhodí normálně. Dva dny a Dostala pokud. ultimátum 2 dny, neodejde, tak půjde pryč. Na Ano, co tak by a tam měla být? ona garzonku nechce. Peťo, ona garzonku nechce. Pardon, k čemu by si měla najít garzonku? No, ne, přece celebrita, ona potřebuje 3+1. Držte se, děkujeme, děkujeme, hele. Já jsem ti říkala, že se to dneska stane prostě, po tom, co, protože já jsem v práci, protože chodím vypomáhat takhle mi Michalovi do práce, jo, když má nějaký melouch nebo něco, tak mu chodím vypomáhat do práce, jo, a najednou mi chodí zprávy.
zprávy a zprávy, jenom screeny prostě a já tam jenom kvetla. Posílal jsem ti mimochodem i číslo na nějakou slečnu, jí zavolej taky, protože pomlouvala fest taky. Jo, a myslím, že ty víš, kdo má to číslo, ona tě ho přepošle a jí zítra zavolej a zjistíš více, co Adela ještě šířila o tobě, jo? Protože myslím, že spolu komunikovali a posílali jí hlasovku. Víte, Adela, jo, pěj to do píče, to je popříhá, pavouk jak zmrdá. Tam taky pavouk je. Co jste čekali? Hele, my jsme nic nečekali. My jsme nic nečekali, bohužel prostě některý... Olinko. Oni jim pomohli, ale na jednu stranu lidi, jaký by bylo vám, kdyby začala vystavovat vaši adresu, kde bydlíte a začala vás špinit a veškerý hovna, jako. Pomáháním, jsme nepomohli jenom jí, pomohli jsme Davidovi, pomohli jsme i k dalším lidem. Prostě. Lidem. Není to, když, že jsme... když vidíme bouračku, zastavujeme, pomáháme, co to je. Když vidíme zotoleního psa, hledáme majitele prostě. Když já nevím, cokoliv, prostě nějaká kočka, nebo voláme veterináře prostě. To je fakt, protiprávní, je to protiprávní. Zastavujeme každému úplně. Vidíme, že má někdo rozbitý auto, zastavíme se, nebude třeba pomoct. Já většinou se otáhám vece, protože auta jsou můj koníček, takže dokážu většinou opravit, většinou na místě. Takže když vidíme někoho, že má rozbitý auto, nebo že ho můžu někam otáhnout, třeba nejblíž, kam potřebuje, tak mám u sebe i lano, takže není prostě to problém takto pomoct. Takže my to neděláme jenom pro Adelu, udělali jsme to vždycky pro všechny. Udělali jsme to pro x dalších lidí, jo, takže to není jenom o Adele. Tadle mě je jedno, co mi Pepa říkal, nebo co mi říkal kdo jiný. Já jsem se tím musela projít sama, já jsem si to musela zjistit sama, jo, a teď je to bohužel na mě, co já s tím udělám. Určitě se tohle nenechám srát na hlavu. Lidi, co mají děti, pochopějí, že miminka brečej. Miminka breče, prostě když je nepochováte, když ho pochováte, položíte ho do postýlky, začne brečet. Hlavně tady není Andy sama, jsem tady prostě ještě k tomu já a do toho, kdyby náhodou třeba, tak je tady ještě brácha. Máš není na Pepu jiný názor? Nemám na Pepu jiný názor. Ne, nemám. Pro mě je to furt hajzlo. Jo, prostě potom všem on jí doteď vyhrožuje, nejdřív vydírá, pak je to zase dobrý, jo. Koupe se Adela. Ano, Adela je čistotná. Ale nevěřili jsme, ale fakt je Adela je čistotná. Adela je nahoře. Ajinko, já nevím, co chceš. To mi věřte nebo ne, ale Adela je čistotná. Ale to, že je sobecká, to máte jako bez časí pravdu, protože zrovna jsem dával ten příspěvek na ten Grinch page. A dával jsem tam vlastně proč, jakoby, jak se to stalo, proč jsme si ji k sobě vzali a takhle. A tam napsala nějaká paní něco, jestli když byla nakupovat, nebo když dá ten hal a byla nakupovat v té tetě a koupila si sobě lízátko, jestli koupila i klukovi. Na češ ona té osobě napsala, že... Mýmu prostě jakoby člověku, kterýho jsem na ní nasadila, tak tomu člověku napsala, že peněz máme dost, tak a tím to koupíme sami. Ano. A jestli, já nevím, ale prostě když někam jedu nebo když cokoliv, tak vždycky kupuju dětem a pro všechny. Když jedu třeba k sexe, kupuju všem prostě. Když jedu kamkoliv, kde má dítě, kupuju prostě večer nebo něco přivezu, nejezdíme s prázdnou nikdy, že jo. Teď třeba jsme jeli za jednou holčinou prostě, která nám jakoby psala, ne úplně hnusně prostě, ale jakože, jestli víme, že jsme si pustila takhle, byli jsme za ní prostě pokecat. Proto jsme přijeli pozdě domů. Nakonec jsme zjistili, že prostě jakoby i mě zná, že jo, že mě zná jakoby z dřívejška a nevěřila, jakože jsme normální lidi prostě. No a právě, že jelikož nedokážu říct ne ani prostě kluků nebo Sebíkovi prostě, tak vždycky, když jde do krámu asi nějakou hračku, tak já mu vždycky koupím nebo Andy. Ne vždycky, jo, no, samozřejmě ne vždycky. 90% prostě. Protože všechno se prostě nedá vykupovat prostě, no, takže... Jo, prostě, takže jako, co se tohle z toho týče, tak prostě jako hlavně jedno, jestli někdo koupí lízátko mým dětem nebo ne, jako... Mě to taky jedno, já jim to lízátko koupím sama, jako, jo, prostě. Ale jako na jednu stránku prostě ten komentář byl jako pravdivý. Jo, prostě jako mě je to jedno, jestli koupila lízátko nebo ne, prostě jo, ale já mám o svoje děti postaráno, svým dětem koupím všechno, co jim na očích vidím, jo, prostě jde o princip, ano, přesně tak, jde o princip, ale jak říkám, mě to netrápí, jestli jim koupila nebo nekoupila, jako tato to je její věc, jo, prostě její peníze, takže jestli jim nechtěla koupit, tak jim nekoupila. Co pes? Hele, pes jako... O psa se stará, to jako nemůžu říct, že ne, jo, pravidelně... Jde o princip toho, kdy ono nemá kam jít
ať si jde na ulici, ale pes, ať si někdo vezme psa. Já jsem na tím přemýšlela a... Reálně, kdybych mohl, já si ho vezmu. Ale já nemůžu, já mám, víš co, já mám kočky a dva velký psy a než si on, jako, ona prosím tě si stěžovala, jak tvůj pes prý na něm vyjíždí. Její pes vyjíždí na mýho psa. No, ona řekne, že i tvůj pes pod ním vyjíždí, tak ne. Je to... Koho jste vždycky na streamech slyšeli vrčet, mýho psa? Ne. Nebo Štěka, já si myslím, že jejího, ne? Já vím, že jsou lidi, kteří by se ho rádi vzali. Já vím, ale tohle je prostě... Tady to je zhroz... To jsou... Jak to udělat? Já si myslím, že máme docela vychovanýho psa. Prosím vás, mám je ještě moment, je vás tu 1300. Fedec si hodil na stream, kdy se dovolil. Tak mě napadlo, jak jsem poslal toho Amira, tak jsem si na rovinu zeptal Adély, co je na tom pravda, že se chce vrátit k Pepovi a co je pravda na tom, že ji Andrea vyhodí. Napsal mi a napsala, že Amir lže. Oni lžou všichni, samozřejmě mu to Adély napsala na to, co jsem se jí ptal. A... On na mě, že jsem tlustý prase, no tak to si, sorry, jako Fat Dad, jako tlustý otec, tak se normálně jmenuje s tím nickem, takže asi nějak tak. A že mě měla raději jsme z Tornádo. No tak jsem mu napsal, že je trubka, že by mu asi někdo měl šlápnout do úsměvu, tak asi bude T-očko i na mě od Amira, no od tebe určitě. Ode mě on neočekává nějaký T-očko, já nejsem totiž Fat Dad ty, ale děkujeme. Takže jedeme dál, prostě Adéla. Jak to bude s tím psem? Reálně lidi budeme muset řešit, co se psem. Takže nějaký zájemci? Pomáhám ničím, ne, já ji k ničemu nepouštím, vůbec k ničemu. Adéla je opatrovíš, jak se k němu chová, hele. Vlastně jako, ona se k němu chová prostě jako v rámci možností prostě dobře. Jo, ona jsme ho mazli, dává mu nažrat, dává mu vodu, občas jsem tam ho vyvenčí, jo, prostě všechno, já nevím, co tohle píšete, můžete písnout ohledně psa, napište mi klidně, jo. Ale jsou lidi soukromí KVS, jo, ale nevím, prý je na ní jako podáno udání na psa, ale nevím, co a jak řeší KVS momentálně, jo, ale myslím si, že dost lidí by si toho psa jako vzalo, nevím, upřímně, když to řeknu stražce internetu, by to chtěl pročíslat, promiň, tak to prostě říkám na rovinu, já si myslím, že by si vzal sloužil normální člověk. Někdo mi ty píše, ahoj, zavolej ty na veterinu, tím, že nemá kde bydlet, tak jí psa vezmu, ona vám jen tak psa nedá. Ona pracovat nebude. Ona to neumí. Ani nechce. Jo, ani nechce. Jo, prostě. Jo, jinak to ne. Náš pes nesnáší drogy, jo. Tedy když cítí drogy, tak začne vrčet, štěkat. A když jsme třeba potkali feťáka nebo kolkoliv, nebo to, tak on normálně po něm vystartoval a skoro ho pokusil, skoro jsme ho neudrželi, jo. Takže to by bylo docela paradox, kdybychom vlastně my brali drogy, tak bychom vlastně byli permanentně pokusaný. On nesnáší cigára, jo. Když dáš k němu cigára, tak on začne prostě cukat a po tobě štěkat prostě. Když cítí drogy, úplně to samý prostě, jo. Takže on nesnáší. Jak drogy prostě, tak ani cigára. Takže... Protože Fedidovi o tobě žel, že ji nevyhodili, no protože Fedid neměl totiž žádný podnět a prostě to jen tak vystřelil do toho, až na to, že já jsem věděl, že Adéla prostě bude dneska vyhazovaná a nemohl jsem to říct hned a proto jsem musel čekat na Andrejku, až mi dá k tomu schovolení a tak dále. Prostě Fedid vystřelil něco, co prostě jako aby měl nějakou sledovanost a podobně. Nic ve zlem. Tady dny, on za ní, já jsem teďka úplně lekla, jo, ale tady, teďka přijde za ní můj syn, nebo přijde za ní můj starší syn, že si jako s ní chce hrát, jo, a ona mu řekne, že nemůže. Jo, prostě, takže... Nemůže, ona přece nikde, hlavně, že chce, aby měla kde bydlet a aby ti pomohla, tak to už ne, ale hlavně, že by brala. Víš, co ona řekne, že nemůže ani streamovat, že vlastně, že má zakázáno streamovat. Jsem jí, ano, jsem jí zakázala.
No, ale to respektive chápu, jako reálně, proč by měla jenom streamovat, tak když už tam chce bydlet, respektive nějak, tak ať ti pomůže. To už nám je jedno lidi, kam jako s prvním Adela půjde, za tohle si může Adela sama. Kdyby prostě Andrika měla vytáhnout zprávy, které jako kvůli ní jsou výhružný, kdy jí podříznou dítě a Adela prostě jako úplně v klidu ukazuje jejich adresu, tak jako ať se na mě nezlobí nikdo, ale jako zveřejňovat jejich adresu, kde bydlí a vystavovat děti nebezpečí, není ok. Já jsem jí zakázala streamovat. Ano, ano, vím, že mám soukromou zprávu. Já jsem jí zakázala streamovat kvůli tomu, že co se dále rozjelo, co se rozjelo v Grinch page, tak jsem jí zakázala vysílat z jednoho prostého důvodu, aby moje děti byly v bezpečí. Protože starší kluk, prostě ten tohle Andrea řekla, že ji nechce k ničemu pustit. Jakoby, hele, co se týče venku, když se seká tráva, hrabání, jo, veškerý takovýhle blbosti. Ano, vyčurej se, broučku. Takový veškerý věci prostě, jo. Takže jakoby k tomu bych nepustila, co se týče domácnosti, vaření, jo, a nějaký takový věci. Děkuju. Každopádně tady vzpomeníte, že zažilo fakt nějaký přátelství jsme neměli. Andrejka, hele, upřímně, můžu to říct, Andrej? Ohledně, co se týče, co se týkalo ohledně Adély. Mluv. Hele, s tím, že jsem Adelu měl i na streamu, věděla o tom i Andrejka. S Andrejkou jsme chtěli nějakým respektivě ohledně Pepy. Měli jsme v plánu i zároveň to, kdy nám napošle veškeré zprávy a konverzace a hlasovky. Bohužel Adela mě blokla, protože jsem si ji prý nezastával na streamu, nevěděl bych důvod, proč bych si ji měl zastávat, samozřejmě nejsme přátelé, nic takového. A Adela prostě jako nasrala se na mě a blokla mě. S tím, že mi začala špinit úplně všude, kde může, tak mě to úplně jako jak jedno. Ale Andrejka je můj svědek a ještě jedna slečna, tu nebudu jmenovat, ale Andrejka je tady, tak to tak je svědek toho, že s Adelou jsme žádný přátelství nechystali a byli jsme, a já, Andrejka a nejmenovaná osoba jsme byli ve skupině, kde jsme tohle všechno řešili. Ohledně Pepana, Adela nám řekla, že nám veškeré informace předá a že žádný přátelství nehledá, ani my. Hotovo. Vlastně jediný, proč vlastně... Adela je nahoře. Počkej, děti nespějí, protože jsme právě přijeli pozdě, my jsme přijeli asi kolem 10. Byli jsme právě u té Michala kámošky, byli jsme jí taky vysvětlit, co se týče Adely a tyhle ty věci, jo, a jeli jsme zpátky přes Německo, takže to se nám trvala hodinu tam, hodinu zpátky, jo, prostě, takže děti se najedí a jdou spát, jo, prostě, takže jako to teďka nebudeme prostě řešit, jo, prostě, jestli mám děti vzhůru nebo ne. Já jsem to na začátku streamu říkala, že prostě děti mám vzůru, že tam budou prostě skřehotat a všechno, jo, takže za chvilku budou spát, najedí se a jdou spát, jo, takže v klidu, jenom dneska jsme fakt přijeli prostě pozdě, jo, byla bych se jí mít doma kvůli dětem. Hele, já jsem doma vždycky, co se dětí týče, jo, prostě ona mi řekne, nebo ona napíše té dané osobě, že jí bolí hlava z toho, jak tenhle furt kluk brečí, jo. On byl nemocný, měl teplotky, jo, takže zrovna úplně, hele, žena, která má dítě, ví, že když má dítě teplotky, tak je nepříčetný, jo, je nepříčetný, prostě brečí. Jasnínko, Adela řekla, že první rodina je mrtvá, to mi psala sama ve zprávě, ona se s rodinou prý nechce mít nic společného. Řekla mi zároveň i to, že nechá si svoji vlastní matku vyhodit z rodního listu. Má asi hovor, nebo nevím. Jo, takže upřímně, tohle je extrém. Proto si nedivím ani její rodině, že ji nechce. Jelikož mi někdo volal, tak byl dvojhlas, tak proto jsem to musela vypnout a znova to zapnout. Ale tohle chce dítě brečí a roko. Hele, psala to právě tomu té dané osobě, kterou jsem na ní nasadila, že jí vadí, že prostě tohle dítě furt brečí, nebo to psala snad někomu jinému, ale to je jedno. Prostě psala, že jí vadí, že tohle to dítě brečí. Hele, měl teploty, jo, prostě brečel. My jsme ho měli venku, vzali jsme ho, dali jsme ho domů spát prostě, protože jsem ho nemohla vystavovat přímému sluníčku po teplotách, jo, tak jsem jí dala prostě, tak jsem ho dala do postýlky prostě a on brečel, než zabral, tak brečel, jo, prostě, takže já si myslím, že jako, protože tam ještě máš tu blbku, protože ji nevyhodil z minuty na minutu, dávám jí 2 dny. Šájo, prosím tě, to by něco náhodou nepsala.
jenom tak jako mezi náma. A mezi náma... A mi nepočkej, a mezi náma Adela ti chce vyfouknout tvůj byt, na kterém jsi byla na prohlídce. Jo, jo, to říkala, no, to se k mi dostalo taky, že jí Šájině chce sebrat byt, no. Ano, ano, takže Šájobytovou tak, taky od toho dám takhle ruce pryč, jo, prostě, jako já dávám od toho ruce pryč, dávám jí 2 dny, aby se hodila na vlastní nohy, nevím, co psala tobě, jo, nevím, co píše ostatním všem. Ale to, co my nehrajeme na kamarády, my jsme prostě jako s prmoutím ani neřekli jsme kamarádi, chápu, že prostě někteří máte na nás takový názor, ale nám je to úplně upřímně jedno, pište si tu, co chcete, jako... Dala by se to znovu, hele, komukoliv jinému, jo. Kdyby za mnou přišel někdo stejný, jako je Adela, tak mu pomůžu. Jo, tak mu pomůžu. Jo, takže u mě Adela furt jenom špinila. Hele, já jenom chci vědět, prostě, jestli náhodou Adela nepsala něco i Šajně, aby náhodou Šajna prostě byla taky v obraze. Já jí taky nabídla byt bez kauce 1+1 a nechce. Ano, přesně tak, tato slečna nabídla vlastně jakoby Adele byt 1+1, jo, a nechce. Nechce, protože by měla chodit do 1+1, že jo. Přišel mi infor, že tě chtěl vyprovokovat nějaký lidi skrz děti. Vůbec se nezupravuje skrz děti. Je tu komunita lidí, která má potřebu nás teď jako nešpinit, ale vyprovokovat, aby jsme tu něco říkali. A to si týče děti, tak já jsem na to strašně háklivý a jestli chtě provokovat, tak můžu přijít za mnou. A on jim udělá kafe. Já jim udělám kafe a možná jim to vysvětlím, a když jim to nevysvětlím, tak si to můžete domyslet. Proto ti tady píšou komenty, že děti nejedly a tak, protože se snaží vyprovokovat. I napr. Adela streamuje. Zastavovali jsme na benzínce, kupovali jsme jim jídlo prostě, kupoval jsem jim ještě sebou prostě ty koblihy, Míša měl sebou samozřejmě sunár a dělám teď koní to ještě běž. Pavli, musíš vydržet. Hop. OK, hop. Lidi, já to hodím na proodběr, teda přestante, když tak, jako fakt, normálně slušně v chatu, nebo prostě to bude pro odběratele. No, takže... Kdo přišel pozdě, tak ten záznam bude i na YouTubeku, pošlu i tady Andrejce. To nechci říkat milionkrát prostě, no, mě jakoby jde jenom o to, že jako prostě... přesvědčuju tady lidi o tom, že teda jako Adela u mě bydlet už nebude. Jo, Adelu už vyhazuju od nás, má na to 2 dny. Jo, nebudu mluvit o svých ratolestích, nebojte se. No, počkej, Šajna mě nepsala nic, píše Šajna. Šajna, jestli chceš na okýnko, tak já ti dám takhle, počkej, hop. Jestli chce náhodou, tak tam zase si spadla. Zase někdo volal, pořád někdo volal. Ale někdo nahlašuje. Tak. Nikdo volá nebo tě nahlašujou? Ne, nikdo furt volá, prosím tě, to je... To někdo i přeposlal jako tvoje číslo? Já jsem, že nebydlení za 2 dny, hele, to je mi už jedno. To je mi už jedno, jestli... Za 2 dny třeba pomluvit, tak si může zavolat snad bydlení. Ano, za 2 dny si ho pomluvit, tak si takhle může rychle i najít bydlení, jo. Platila jí Andrea tu... Ne, já jsem jí neplatila to ještě určitě jí budu platit nějakou kosmetiku, ne, tak určitě. Nebláznite se, jo, zase takhle nebláznite lidi, jo. Jasný čaj, jo, tady nic nepsala o tobě. Ať se jde třeba na ubytovnu, Michal to říkal také, ať se jde třeba na ubytovnu. Bohužel, já jí tohle dávám 2 dny, jo, a... Buď půjde do nějakého bytu, jsem ještě ochotná jí pomoci odstěhovat. Jsem ještě ochotná jí odstěhovat na vlastní náklady a pomoct jí. Kosmetiku si koupila, jídlo ne? Ne. Nekoupila si jídlo. Čemu bys měla kupovat jídlo, když jídlo má od nás? I tak si hodná. Já vím, že jsem hodná, já jsem blbá prostě. Jo. A vzala si ty krabice? Máš ty krabice? Mám vám ukázat nahoře ten pokoj, jak ten pokoj nahoře vypadá.
Ne, já myslím jako ty krabice, které momentálně jsi si dovezla ty. Hej, já ti říkám, mám ti ukázat ten pokoj? To je jo. Polovina... Okay. Lidi, dáme, počkej, dáme anketu, lidi, kde se to doprčit dělá? Nevím, prostě modrý srdíčko, pište modrý srdíčko, jestli ano. A růžový, jestli ne. Já vám ukážu, jak já se, hele, Adela má své skříně, nebo měla mít své skříně, kde měla ukázat, nebo kde měla ukázat, ty vole, už mám sračky. Už měl fakt sračky, kdy měla, kam se měla uspořádat své věci. A je to 86, 94, 97, 100, 105, 107, 125, 129, 132, 139, 140. Já jenom chci říct Andrice, že máš velký respekt i tvůj manžel nebo přítel. Ode mě, opravdu jo, protože tohle to by neudělal každý. A hele, přeju hodně štěstí, ať to zvládnete. Protože nebudete to mít lehký. No, hele, já se skočím teď dolů, ať je Andrejka na větším okně. Já ji klidně zvětším, v klidu, no. Alčo, v klidu. Wow, Alčo, to mi jako to zvládne, jo, mě jde spíš o to jenom, aby, když Adela teda jakoby od nás odejde, tak aby mi ty lidi dali pokoj. Jo, prostě, protože tohle jsou už extrémy, co oni tohle vlastně jakoby rozjížděli nebo či rozjíždějí, jo, to už jsou fakt jako extrémy. Sociálku na mě poslat můžou, já vím, že já mám doma pro své děti všechno v pořádku, jo, takže sociálku na mě poslat můžou, netrápí mě to, jo, prostě KVSko taky můžou poslat, já mám pro psa taky všechno v pořádku, jo, takže tohle všechno poslat můžou, ale to, co je, to, co chodilo potom, že mi zabijou děti prostě, jo, že jsem mrtka, že až mě někde potká, jak mě rozkopou a tady z toho to tam jde. Jo, o víc nejde. Jdu to ukázat. Jdi, protože kolik? 277, 288. Tady je 1,5 tisíc lidí, pro boha. Lajkujeme aspoň lidi, už u toho prosím, aspoň lajkujeme, protože mi přijde, že to fakt seká trošku. Někdo určitě nahlašuje, jsou to lidi, kteří prostě ty pičo. Lidi, jdeme na milion lajků. No jasný. Tak to ne. Čo, jako, poče, to jsou jako mimochodem její veškeré věci. Ano. A už nemusí se, ona říkala údajně, že se má i vracet pro, něk, pro jaký věci ještě. Má tam ještě nějaký věci. Veroniko, ona jí nepomlouvá. Jako upřímně, Veroniko, jestli máš nějaký problém, tak pojď na okýnko, ona ti to tady v klidu, klidně Andrej vysvětlí. To není pomlouvání. Její celý život, Nelsi. Její celý život, já ji nepomlouvám, já klidně půjdu nahoru a ukážu to i před ní, jako ona v té místnosti, tam, kde jsem to ukazovala, jak tam jsem byla, tak tam ona jakoby je, takže nahoře, přímo tam v místnosti, kde jsem ukazovala ty krabice, tak tam ona teď momentálně je. A marketku má u tebe? Jo, ta je tam uposlala. No tak ji řeknu, že marketu se beru já. Sakra, já jsem zrovna koukala jinam. Lidi, a tenhle ten záznam uvidíte určitě někde na reakčních kanálech. Jinak myslím, že to bude i celebriketa, tak zdravím celebriketu a mrkvičky a tam to nevím. Proč se stěhuje znovu? Řekni jim to v rychlovce. Protože jsem jí vyhodila za to, že mě pomlouvala. Já jsem jí tohle podala, já se furt úplně lesknu. Já jsem jí podala tohle pomocnou ruku prostě a ona mi tohle začala pomlouvat. Takže papat a čus baby. Někdo se k nám připojuje, jo? Dobrý večer. Dobrý večer, ahojky. Hele, já nevím, já jsem teďka před koukou přišla, jo, ale co tady slyším, ty vago, minulej týden vlastně Adélku jste stěhovali od toho Pepana, že jo? To jsem jako viděla ty videa s tím, že vlastně tam byly na schodech nějaký hroty, že vlastně o půlnoci ona tam přišla s policajtama, nebo ve 22 hodin, nevím, že si tam přišla pro nějaký věci s tím, že jí prostě, že jo, a Mirek pomáhal, že já nevím, u koho byla, jestli byla u tebe nebo u něj, nevím. Mě nebyla, u Andrejky. Jo, u tebe byla. A prostě takový ty jakoby hroty a prostě nikdo Pepovi nevěřil, jaká je. A teď prostě sem přijdu a teď vidím ty vago popíky. Jenomže Verčo, upřímně, vidím, jakoby, oba dva mají v tom chybu. Pepa není svatý, na YouTube mám veškerý zpravy, kdy říká svojí bejvalce, že aby jich cípla rodina, jo. Svým způsobem tohle Pepa píše svojí bejvalý ženě, aby jich cípla rodina.
Ano, oba dva jsou úplně stejný prostě, jo. Jo, tak takhle jsem to já neviděla, já jenom jsem přišla a říkám, no tak tohle už nechápu, jako jo, co se vlastně jakoby vůbec děje. Já jsem myslela celou dobu, že vlastně jakoby nevěříte tomu Pepovi, jaká ta Adéla opravdu je. Jenomže jak se má věřit člověku, který je sám lhář a podvodník? Ano, takže já jsem vlastně Adélu jsem si k sobě vzala s tím, co jsem jí pomohla. Nemusela absolutně nic hradit. Jo, nic, dávala jsem jí jídlo, koupala se, používala elektřinu, všechno. Jo, prostě vozili jsme ji, když potřebovala si nakoupit toto tamto. Jo, takže já si myslím prostě, že po tadyhle tomu si člověk nezaslouží, aby byl někde hrocený nebo u nikoho pomlouvaný. Jo, bohužel se ke mně dostaly zprávy, kde mě tato špinila, jak jí vadí, že tady brečí dítě, že tady už nechce bejt a tadyhle co. No, tak jsem si řekla, že když už tadyhle teda nechce bejt, tak prostě ať se sebere a odejde. Jo, tak jsem jí dala jsem jí ultimátum, má 2 dny na to, aby se odstěhovala. Jo, hele, já vás nebudu nějak to, já jsem jenom prostě, víš, co jsem rychle vlítla a teď jsem prostě viděla tu situaci, jak tady řešíte prostě zase jakoby to, že se Adéla stěhuje a že prostě zase udělala někomu zle, no jenom prostě je to špatný, no, ta holka potřebuje. Počítala jsem s tím, věděla jsem o tom, věděla jsem, do čeho se pouštím, nebo nevěděla jsem, jakoby, do čeho se pouštím, nevěděla jsem, že to bude takhle extrémní, jo. Čekala jsem prostě, že on je u malýho je chlap. Po tomhle všem asi budou všichni už vědět, že to opravdu extrémní je a že to prostě nikam nevede a že ta Adélka opravdu bude muset prostě nikam na léčení, protože jako dokavatí tam fakt nikdo nedostane nebo jí tam prostě nikdo jakoby neodtáhne silou, tak prostě ona se nikdy v životě nezmění. Ona to prostě bude dělat každému, ať je to kamarád, ať je to prostě kdokoliv. To je samozřejmě prostě právě proto já už tadyhle jako nechci takového člověka, chci si teďka momentálně hodit svůj život dokupy, nebudu tadyhle absolutně nikomu dokazovat, jestli beru drogy nebo neberu. Jo, to, co vy tadyhle prostě, nebo to, co ty lidi v té Grinch page rozjíždí prostě, nepřiznala se, že mě pomlouvala, nepřiznala se. To, co lidi vlastně rozdělili v Grinch page, jak beru drogy, jak beru piko a veškeré takovéhle věci, tak určitě nebudu nikomu dokazovat, že neberu. Hele, lidi, tohle je ubohý, jako když tady píšete, jako ukaž Adelu, proč by jí měla ukazovat, to není jako opice, jako víš co, to prostě jo, nedělá. Nebudu tadyhle vám dokazovat, že drogy neberu, já si teďka potřebuji hodit svůj život dokupy, hodit si dokupy to, aby moje děti mohly zase chodit v klidu ven, bez strachu, aby se jim něco nestalo. Nebát se mít otevřený barák nebo odemčený barák prostě celou noc nebo celý den, aby prostě mi sem někdo nevběhl a něco neudělal prostě. Já jsem Adélu neukazovala, jsem neukazovala Adélu, já jsem ukazovala její věci, mimochodem. Jo, a Adélu, když jsem byla za Áďou, vydrž miminko, když jsem byla za Áďou, tak Áďa jsem měla otočenou kameru na sebe a Adéla byla jakoby pod telefonem, takže mě nikdo neviděl. Jo, máš důkazy, že pomlouvá? Ano, mám důkazy, ano. A dost celkem dost zmatatelné. Děkuju, děkuju, děkuju. Co pak já děkuji, že jste mě vzali na okýnku, děkuji za vysvětlení a mějte krásný večer. A hlavně zdravíčko a ať už nikomu neubližuje Ada, Áďa. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme, mějte se, dobro. To si myslím nevyplní, protože Adélka ta bude ubližovat dalším a dalším lidem ve svém životě. No to je proběratele, protože to už se nedá, tam už jsou už i... Já jsem to tlumila, co tady jako byli opravdu hnusný ty na Andrejku, tak jsem to tlumila. No, Fedet už brečí na jiný stránka, že už s Adélkou nejsem kamarád, ještě kdyby to byla pravda, že jsme byli nějaký kamarádi, ale tak co už, nebyli jsme. Prostě s prvnitím, když to řeknu, ano, využití pro to, abych mohl Pepana skonfrontovat. Děkujeme Fededovi. Děkujeme, odejdeme. Prý máš držet píču, ale co ti zkazuje, jinak pardon, to ti zkazuje 369 nebo Karolína. Už nás zase vysílají mimochodem. Tak já si ji budu držet. Takhle zkáším, že si ji držím a pevně.
Nic, každopádně tady aspoň lidi vidíte, žádný fakt jako přátelství, nic takového vůbec nebylo. Nic, neposílejte žádný kojiny, já nic nepotřebuju, já všechno mám, posílejte kojiny Adéla, ať se může odstěhovat. No to třeba. Já jsem rád, že tu je i Andrejka, že veškerý otázky a tak dále. Zdravíme i reakční kanály, který kde budeme viset. Zdravíme vás, přejeme vám krásný ještě první máj. A... Bohužel nemá, hele. Tohle to si myslím, že je taková nevyřešitelná bublina, kterou prostě jako nevyřešíme, jestli má nebo nemá slušné vychování. Já se teda osobně si myslím, že já jsem slušně vychovaná, jo. Myslím si prostě, že pomáhat lidem není trestný ani špatný. To, že polovina populace si teďka tato myslí, že slušně vychovaná nejsem, jo. Nejsem rasista nic, ale ten Pepa mě v ten den tak nasral. Tak nasral, že to nebylo ani možný. Děkuju, tati. Dobrou chuť. Děkuju. Okay, když si člověk rozhodne, nikdy něco vyletí, aniž bychom chtěli. O toho jsme lidi prostě, jo, jako... Prosím tě, ještě Zlato, vysvětlím, proč ho nazvala černou hubou. Mimochodem, všichni to tady úplně psali, vysvětli, proč. No, to bylo takový, jakože, hele, nejsem rasista, jo, ale on... My jsme tam přijeli, jo, on byl ve okně, dobrý, tak jsme teda šli nahoru, podívali jsme se první do toho sklepa, tak Niky, jsme... Ale Niky, proč ne, jako upřímně stejně, lidí za to úplně určitě ne, Arby, někdo prostě jí tam jako úplně začal jako za to hejtit, tak ať se jako vysvětlí proč, jako dost lidí chtělo vysvětlení, všude to psali. Bohužel mi to vyletělo. Jo, vyletělo mi to na ten popud, kdy vlastně Pepa, když jsme přišli nahoru, tak Pepa otevřel dveře, jo, na řetízek prostě a já mu říkám, jako, že teda jako potřebujeme zbytek těch věcí, jo, a to říkala jsem mu to slušně. Říkala jsem se s ním slušně, ťukám mu na dveře, že potřebuji prostě jakoby těch zbytek věcí, tak jestli by mohl být normální a dát nám těch zbytek věcí, co tam vlastně jakoby ta Adela má, jo. No a on začal prostě něco, začal do mě jet, že... Že si do toho nechce rád, že tohle je mezi nimi, že jsem jenom nějaká prostě další píča, něco prostě takovýho, no a on pak otevřel dveře, začal mě natáčet, začal do mě jet, no tak to prostě za mě vyklouzlo. Jo, já vím, že jsem to neměla dělat, omlouvat se mu za to nebudu, jo, to vám říkám na rovinu, omlouvat se mu za to nebudu, jo, za to všechno nebudu. Nebudu se mu za to omlouvat, omlouvám se těm, který jsem tím urazila, nebo něco, ale jemu ne. Jemu ne, prostě, jo, protože vy už nevidíte, ona je takhle kamera, ale už nevidíte to, co je za tou kamerou, jo, prostě, takže... Amčo, já hned přijdu, jo? Jo, děkuju za lajky. Když víte, že vás pomluvá a tedy, hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo, 8, já ji prostě nemůžu vyhodit ze dne na den. To by mi srdíčko nedovolilo, to by mi pak karma vrátila špatně, kdybych vyhodila z minuty na minutu. Jo, s tím, že jí tato dám nějaký ultimátum prostě, tak si myslím, že karma bude na mě možná milejší. Jo, já to dělám pro svůj dobrý pocit, protože já si myslím, že mi v dětství asi něco chybělo. Jo, něco mi prostě v dětství nikdo nedával a proto já si to vynahrazuju takhle, že prostě pomáhám lidem a mám z toho dobrý pocit, že jsem prostě nikomu pomohla. Jo, jak říkám, nepomohli jsme jenom Adele nebo Davidovi, pomohli jsme další XX lidem. Jo, prostě bydlelo u nás dalších x lidí prostě, jo, takže já si myslím prostě, co ti řekla na ultimátum, že jo, a údajně se má teda pronájem, no, tak uvidíme, kde ten pronájem najde. Ano, pronájem. Dva dny má, za dva dny se tu sejdem, zda jo nebo ne. Jakou žádost Antalová momentálně? Neberu lidi, nezlob se. Ty taky, Michal, prostě musel donést jídlo až pod nos, aby se najedla. Jo. To jsem říkal, ona odmítala jídlo a za chvíli ti budeš špinit, že si ji nedávala najíst. Přesto si pamatuju na tom, jak jste grilovali a řekla si, Aďo, pojď s námi ven, s námi grilovat. Ano. Co řekla, nejdu.
Ano. Co? Já. Ano. Protože to taky je. Jo. Je to tak. Ale ono, buď někdo tomu uvěří, někdo tomu neuvěří. Několikrát jí volala, ano. Několikrát jsem mi říkala, jde s náma ven, že se tam grilluje maso, jo, všechno prostě. Vařila jsem jí. Jako kaši s tou klobásou, vinou jsem jí dělala, prostě několik jídel. Jo, prostě, a když nevařím já, tak vaří Michal. Jo, prostě, takže jako jídlo má, ale jak říkám, ono venku, když je 30 stupňů, tak nikdo to teplý jídlo jíst nebude. Jo, prostě tak proto my jíme teplý jídlo až večer. My si přes den dáme něco k jídlu, nějaký rohlík se salámem, jenom nějaká rychlovka prostě, jo, jdeme ven, prostě jdeme se bavit a nebudeme prostě sedět doma na prdeli. Jo, a pak vlastně až večer, když přijedeme domů, tak pak prostě jdeme a dáme si večeři, teplou večeři. Jo, takže... Adela vlastně měla 100% to, protože já každý den v 11 hodin sednu v práci do auta, ano. Sedu do krámu, nakupím pro všechny jídlo, přivezu mi ho domů, najím se s ním a masím zpátky do práce. Každý den v 11 hodin. Ale to je i spolu v těch hovorech, když jsme spolu komunikovali, si řekla, Aďo, jedla si, ano, nebo chceš najíst, já si řeknu. Nebo si nabízla, nutila si, yes. Ona odmítala. Já chodím půl hodiny do práce, díl než mám, že jo, až jsme to tohle. No jasný. Když ti zase volej, ne? Moment. Řeším 369, ok, moment, bude ani zase ozvěnu, asi nikdo se volal. Jasně, ale čo, pořád podle mě něco píš. Žádný ID volající. Tím pádem někdo vystavil tvoje číslo. To je Michalovo číslo, ne moje. Já to, že někdo vystavil Michalovo číslo. No, mě životě nikdo nevlastně žádný ani volající. Já si myslím, že to byl jeden týpek. Ten si myslím, že to byl. Mám to. No, takže... Zajímalo by mě, co byste ještě chtěli vědět. Já. Jo. Buď lidi, já vám zapnu komentáře, buď tady uvidím normální komentáře, jestli tu nebudou normální komentáře, opět pro odběratele. Jestli chcete nějakou otázku, pište tady normálně otevřený chat, Ondrejce. Pokud tu budou fakt zase ty zprávy a ty lidi, ta komunita lidí, kteří mají potřebu teď to tady provokovat nás, máte smůlu na ten prostě blok. Kontaktovat rodinu, já vám přečtu, co mi Adela na to řekla, že nebude kontaktovat svoji rodinu, že s Adelou nechce nic společného. Tady mi psala, třeba já nechci být u Andreje, protože tak nic nemůžu, skoro nic. Jo? Dík, tak co je? Něco vem, ať mě lidi nepřemlouvají s rodinou, už tě nechci mít společně, mám své důvody. Děkuju. Psala mi, že prostě nechce svoji rodinu vidět. Furt mi volá žádné ID volajícího. Furt. Michale, podívej se, že nikdo nevolá mě. Ty tam nežíš, nevoláš nikdo. Bude to na YouTube. Myslím, že se vrátí k Pepovi, myslím si, že ano, vedeš si skvěle, Adela si nezaslouží takovou, ano, zaslouží, ahoj Amer, co se stalo? Nechce se mi to schrnávat úplně všechno. Adela se dohodnu, má ode mě vystěhovat, to si myslím, že je dostačující.
tam to jako žádný ID volající nemusí být jenom policajt, dá se to vypnout. Kdože policajti? Nebo co? No, žádný ID volající, buď policajt, nebo někdo, kdo si skryl číslo. Policajti, já znám policajtské číslo, co oni mají 974 na začátku. A to, že zrovna dneska jsme potičky s policajtama měli. Vlastně, byla Adela. To provedla. Všechno bude na záznamu. Jak se chová kriky můst. Taky říkal bych, že si v klidu najíst a hřeš tohle, v půl 12 švestky nezavolej. Tak co je s tím rekem, co podat předběžně opat na omezení své právnosti, aby se léčila. 974. Ahoj, co jsi dal za ultimátum, prosím. Na to, aby se za dva dny odstěhovala, nenajde si nic, čus, prostě jde ven. Jo, tak to je ten daný člověk, no. Adela bydlí u, nebo bydlí, bydlela, teď tam bude na dva dny. Co když za dva dny nic nebude mít, no tak bude na ulici. Co na to řekla? Proč jsem vzpomněla? Protože tu něco si psala, co asi někomu vadilo. Danisku, řešíme tady Adelu z toho důvodu, jak se chovala k Andrejce. Bude zítra Adela streamovat, to nevíme. Adela tě slyší, jak vysíláš? Ano. Tak skončí u popelnic, no a přesně tak. Řekl, že nechce ze svojí rodinou nic společného. Já si myslím, že její máma je ráda taky po tom, co všem na ní a co Adela o svojí rodině naříkala. Do píči. Do píči. Prostě telefon. Těžce. Čum. Rikouček je tam s Adelou, oh shit, to je iPhone, ne? Jo. Těžce. Dnes řekla, že k matce nejdeš, bude radši pod mostem. Co Rikoušek? Rikoušek je normálně s ní tam. Půjde k Renému, to bude drahé. Když se vysedeš na Michaela a budeš se mnou, budu s tebou? Možná. Rip iPhone, ne asi. Těžce. Můj iPhone. Ty vole, chceš mi zničit. Strašně jsem ho rozšvihala. Tak mi koupíš nový. Do píči, no, tak teď mi dlužím. Jsou to otázky venčí Rickyho, vychází z pokoje. Rickyho venčí a vychází z pokoje. Jenom asi jako když něco potřebuje, nebo... Jako, dneska jsi neviděl vůbec, ne, víš, jako... Ne, já jsem byl dneska skoro celý den pryč, jo, ale... Nesmí, ale tohle byla s náma dole chvíli a pak si zase zalezla nahoru. Je fakt, že včera třeba vyšla na chvíli ven, že jo, jenže to tam zase řešila věci s Pepou prostě, takže tam celý den volala s Pepou. Já jsem tamhle měla oslavu, ne? Moje nejmladší ségra měla narozeniny. Adela místo toho, aby byla s náma, bavila se s náma, tak... Ty krapa. Ale kde máš ty schody, prosím tě? Ona seděla dneska na schodech. Jo, takže proto šla dolů a dole máš koupelnu? Ano. Jo. Jo, takže tady byla v koupelně a tam ti hrabala na věci, okej. Okay. Já si myslím, že byla spíš v obýváku, protože věci mám v obýváku, ty nás slyšíš. No, počkej, no, ale ty si ona ukazovala schody a byla tady na schodech. A tady je obývák. Oh, tady tak to nevím. Ale jo, Adela je tady, kde je Adela? Adela mi má v bloku, asi těžko tady bude. Jo, hele, mně jde prostě jenom o to, že... Prý, jestli chceš bytku,
do příště. Lenice. No klidně. Tak, je pod fejkem, tak zdravíme Adélku, doufám, že brzy budeš pak tam, kde jsi chtěla být. Chtěla jsi být pod mostem, tak... Což je tebe, jde, kady mi ho? Na to sahala, sahala jí na věci. Po odstěhování Adély barák radši derezitujte. Vy jste blázni. Kateřinko, ona nevidí, že to je špatně, já nevím, jako nechápeme to nikdo z nás, proč jako ona, že ona je narcis, ona je jako Pepe, oba dva jsou stejný, oba dva jsou narcisní povahy. Půl 12 a děti ještě nespí, Mirku, halo. Já si taky myslím, že se bude asi vracet k Pepovi, no. Jo, já si myslím, že taky, protože svým způsobem ona mu psala a on jí, jako, myslím si, že to je láska až za hrob. No prosím, Vladina nás hodila na Instagram. Adéla bude pod mostem. Ty to stejně budu psát všichni a budou se přiživovat na tom, na neštěstí a takhle, že jo? Ale tak Fedet už na to se vyjádřoval, Fedet už jako, že on je ten, kdo to odhalil, ale nic neodhalil. Nic nedalo. A hlavně jde vidět, že Fedet si píše s Adélou. To je debil. Nevíš, že jsi zasmát? Já jsem jí posílal na svoji psycholožku číslo. Ahoj Tome, řekla, že tam zavolá, přísahala mi strašně na rykouška a tak dále. Říkám ok. A potom mi bylo řečeno, že už jako volala. Tak jsem volal s fajné tý psycholožce a ona mi řekla, že nevolala. Takže nepůjde nikdy, samozřejmě. Jasný, že nepůjde. Nevím, co dělám momentálně teď. Píše o vás, jaká jste špatná a tak dále. Nevím, zajímá vás něco, mám si jít na něco zeptat, nebo... Ať si to, ne, jo. Ať si to vyjasníme tady dneska při tomhle streamu, než odjde. Já to mám hlavně pro odběr, já když otevřu čet, tam zase pojedou bomby. A jsou tu, je tu skupina lidí. Ale pokud... já to nevyřeším tato dneska, tak pak budou drby. Drby, nevyřešený drby. Jo, nevyřešený drby prostě akorát úplně zbytečně. Chci vidět, proč to udělala, důvod. Tak jdeme se jí pítat. Moje záda, co si hlá se zádama nějak typar, jo. Ale co chcete na okýnko? Za odběr. Děkuju za sluneční brýle, děkuju. Oh, ty už se balíš, jo? Nebo co to tady vyvádíš? Jako já si myslím, že bych si zasloužila odpověď. Tak víš moc dobře, že do dvou dnů neseženu, pane, tak co mám dělat? No. Juj. No, takže... Moment. Zdravím. To teď zdravím Andrejko, víš, někam jinam. Tak co? Tak nakonec Aďa se stěhuje už dneska. Kam pak jde? Zítra si přijede akorát pro zbytek věcí. Jo, a kam jde? Má nějakého dalšího okvětního beránka. To si děláš prdel, Terko, děkuju. To nevím. Si děláš prdel, ona si fakt našla jako jen tak frajera. Hej, ty vole, jak dlouho nejsou s Pepanem? Já nevím, jestli je to frajer, nevím prostě. Jo, takže to do toho mi nic není, co viděla cítce. Jo, nejdi nic za to se na to. Vůbec, jako... A ty jde kam chce. Jo, ať si dělá, co chce, to mi řešit teďka nebudem prostě. Jo, je to její věc.
Tyhle, to já bych chtěl taky strašně takhle rychle najít svého budoucího manžela. Kde si olivka do k sobě? No jo, ona si ji vezme. Proč ne? Pepík bez tak takhle rychle, já si myslím, že určitě. Že OK, si chudáček rykoušek, no. Takže ona fakt dneska jede, ty. Dneska? Teď? Děláš prděl. Ne. A dost. No zes prostě. Chápeš tady to? Ona si za jeden den, nebo ani to hned najde nějakýho chlapa? Já nevím, jestli to je chlap nebo to. No jasný, ale tak víš to respektive. Ale jako zase na jednu stranu buďte rádi. Čau růžovo vlasej. Nebo to, že prostě jako Adela není zlý člověk, si myslím, ale je strašně lehce ovlivnitelný. A když jí někdo napíše, tak ona mu vlastně odpoví a dělá vlastně to, co vlastně chtějí, aby dělala, prostě, tak vám to dělá. Jo, to znamená, že když jí řekneš třeba plásnu, že je hezká, tak ona si myslí, že je prostě hezká. Když jí napíše, nebo řekneš, aby zatancovala, že jí to sluší prostě u toho, tak ona tě zatancuje, jako. Takže ona... Tak to zase v rámci možností fakt jako zlá je, jako, do sebe vezmeme. Jasný. Jen za děkuji. Ne, tam jde spíš o to, že by se měla fakt jít léčit. No to je jediné, co by jí jako asi fakt jako narovnalo psychiku, ale myslím si, že nějak tu samozřejmě tu zákaž tam bude mít. Ale jedině prostě ta psychologie nebo psychiatr, to je to, ale ona nepůjde. Takže vlastně to je s ní jenom kolovrátek, to je prostě, že bude taková. Já se zase stlumím, jo? Jo. Nevím jak. Já se stlumím. Dobrý, já se stlumím. No Karolina, ale to je přesně to, kdyby aspoň na půl roku zmizla a šla se léčit. Ale ona se léčit nebude. Přece na co se ona bude léčit, ona přece je dokonalá, ne, ona je celebrita. Celebrita. Jasný a jako přesně. Ona je přece celebrita, ona je v píči prostě. A to je její vina. Jako na jednu stranu je to její chyba, aspoň vidíš, jak jí... Adela si za to může si zároveň za to i Pepa, oba dva prostě jsou stejní. Tamhle tom prostě člověk jako respektivě... víš jak. Co ty, Alčo? Vydrž, něco píšu. Ale Alčo, jak se zachoval? Děkuju, zlo, prcek. Alčo, jak se zachoval? Jak tě nazvala? Kdo? Unicorn, no prosím, Adela. Tak jako ke všem, kdo jsme jí chtěli pomoct. Ne, jak tě nazvala? Stará pí? Jako není jediná. Víš co, Adela aspoň je jednoduchá, že v té hlavě to, ale dělají to lidi, kteří se tady, kteří třeba, že jo, nás náhodou třeba slyšej nebo tak, tak no, který tvrdí, že jsou normální, jako jo, a... Je mi to úplně jedno prostě. Upřímně lidi, nebyl to úplně Sobík, byl to úplně někdo jiný, byla to Maruška, ale nebyl to Sobík. Myslím si, že Sobík, ale asi s Adelou nejsou spolu kamarádky, nebo já nevím, jak to vodní mají, ale Sobík asi ne. Ale nebyl to Sobík, byla to Maruška. Já si myslím, že jde taky Pepemu. Ona dneska mluvila o nějakom kamarádovi, ale teď bych kecala, že to byly Rokycany nebo něco takového. Pokud ti říkám, pokud fakt půjde k Pepemu, to už mi je jedno. Ať si to užije, ale jestli jde k tomu týpkovi do Chomutova. Chomutov, promiň, jo. Lol, ty vole. Já nevím, jako ke komu by šla v Chomutově. Tu nikoho nemá. Dneska to říká na streamu. Ty vole, v Chomutově. Koho ona by mohla nějak v Chomutově? Nevím, možná se s někým seznámila, ale víš co.
Kamarádka si ji k sobě někdo bere, jo. Někoho našla prostě, kdo si ji k sobě vezme. Já nevím, slyšíte mě, slyšíte, ne? Slyšíme. Jo, kdo si ji k sobě vezme, tak jsem zvědavá, jak to dopadne u nich. Ano. Nebudu tadyhle rozebírat kdo, co, jak, vím, kdo si ji k sobě bere, jo, nebudu tadyhle rozebírat, ten dotyčný to prostě nechce, jo, prostě, takže to rozebírat tadyhle nebudu, jo, takže uvidíme, jak to dopadne tam. Co to je, to nějaký zamatlaný, jo, dobrý, jo, takže... Andrejko Ferdat. Vůbec stejně to dopadne. No jo, já jsem to těm dotyčným vysvětlovala, aby nedopadly stejně prostě, ale jsem na to připravený, takže to necháme takhle, tak jak to je a nebudeme to dále rozebírat. No, jestli nejdřív, než do týdne to bude venku, protože ona řekne všechno o tom streamu. Jako Adelu, já jsem s Adelou měla předtím už nějaký problémy. A nevyřešili jsme, ale i přesto jsem si ji prostě jakoby vzala. Je prostě nesnáš. Čurát. Tady prostě platí za dobrotu na žebnutí. Už šla, ne. Hele, někdo píše, nějaký Šulin dával, že si pro Adelu jede. Mi přišlo teď. Ne, ona je teďka nahoře, balí se nějaký věci. Loco, my jsme ani s Adelou kamarádi nebyli, prosím mě Andřejko vysvětlit, to já fakt na to nemám jako nějak chuť. No já to už milinkrát říkat nebudu, pak se koukněte na záznam, aspoň se máte na co těšit. No, asi tak. Omluvila se, aspoň neomluvila. Ano, záznam bude na YouTube. Čerožíš, nechcete dát věci, to nebude. To pak zavala policajty, že chce věci a nechceš jí je dát. Hele, já až budu mít čas, tak ty věci dostane, čus baby. A to, že já mám o kurva málo času. Tak ty si na rozdíl to, že jí dáš úplně všechno. A hned. Dám jí všechno, ať to všechno odveze. Nejde pro ní kunčtar, lol. Hlavně, aby tě nic nevzalo. Košťata, jak vás řeší na skupině? Já vám to nevadí, jedna z řeší. Zábavu na noční. Ale každá reklama, i špatná reklama je reklama. Co ty dělá Adela, balí si věci, ještě bych jí dala facku, chudák. Co ty dělá Adela, balí si věci, neváží si něčeho, neváží, bohužel nikdy se vážit nebude. Kam je Adela? Adela bude záznam u mě, děkuju, nany, děkuju. Pryč jde Adela, děkuju, nany. A vůbec... Si to pomoc nezasloužila. Hele, ona si to pomoc nezasloužila, ale já jsem v klidu. Já jsem jí pomohla a jsem OK. Neukradne, věř tomu, že neukradne. Děkuju, Ruco. A pokud jo, tak dostane od Andrej. Kde jí odveze věci? Pro ní si asi někdo přijede. Ano, přijede. A má kam jít? Má? Budeš teda mluvit s Adelou na streamu. Proč jí nezbiješ? Děkuji, Štěpanku. Nekouká ani na děti, hnus, to bohužel. On ten jsi můj oblíbený influencer, děkuji, no prosím. Doufám, že nejde k Pepovi, no tak to už je její věc, lidi, kam půjde. Já si myslím, že kouká na stream. Andrejko, buď ráda, že se s tím... Prosím, a ty mi vysvětli, ona se strašně chlubila, jak má našetřených 20 000 nebo co na streamu. No. Má prachy, jo. Má nějaký peníze, no. Má, nevím, kolik má, nekoukám jí na účet, nehlídám no, jí, jasný, no. Nemám její složenky nebo něco. Tak já si myslím, že účet má v mínusu, protože má... Nevím, hele, uvidíme, ale já si myslím, že nějaký peníze má, protože jak by si uhradila tato ty věci, jako je, vole, ta kosmetika, vole, za minimálně 4 000, víš co. Jo, chlubila se, no, že má našetřeno na kauce, na nájem. Neubližovala tě tam, že ne, že ne, ne. Šajně nejde, prosím vás lidi, zase Šajna ráno stává do práce a vůbec Šajna si jí k sobě nebere. Nejde spát k Pepovi, nejde. Já bohužel jí Rikouška sebrat nemůžu, s tím, že je psaný na ní, čip je psaný na ní, tak i Rikouška bohužel sebrat nemůžu.
Já jsem se poučila nějakým způsobem, nebo nepoučila, já jsem si teda jako zjistila, jak ty věci mají, jo, protože jsem neposlouchala ostatní lidi, kteří mi to říkali samozřejmě, jo, zjistila jsem si teda, prožila jsem si, jak se věci mají a víc je prostě moje chyba. Já jsem si to musela zjistit, je jasný, že nebudu poslouchat nikoho jiného. Já jsem se tím musela projít, musela jsem si to zjistit sama, musela jsem si to vyzkoušet na vlastní kůži a s tím, že jsem si to vyzkoušela, tak bohužel Áďa teďka prostě jde, jo, jde pryč, jo, a je to prostě tak, říkám vám tato pravdu, jenom holou pravdu, nic jiného. Jo, prostě Amir to má podložený, to, co já tady říkám, jo, prostě důkazy k tomu jsou, jo, a tím si myslím prostě, že tato téma bychom mohli teda už jakoby nějaký způsob nějak ukončit prostě a jo, myslím si, že už nemá cenu to nějak prostě rozebírat dál. To každopádně. Každý jsme se snažili pomoct někomu, komu se pomoct nedalo. Jo. Tak tady máte třeba na okýnku dvě ženský, které dopadly úplně stejně na prd, který se jí snažili pomoct, teda já, u mě to byl teda prvotně Pepa, ale pak i ona, který dopadly na úplný dno. A co se stalo zase? Řešíme Adelu, jak se zachovala tady k Andrejce. A co udělala Adela? Pomlouvala jí a vystavila její dítě nebo děti, prostě ohrožení života, její adresu vystavila na mé veřejně. A co dělá? Protože to je debil. A ona je postižená, to všichni víme. Prostě Adela je postiženec. Jako v tomhle jo, prostě ona si určité věci neuvědomuje, omlouvám se za ní.